Vypadne! Dej mi ne! Já se budu chcát. Už není, musíme jít pro další. Tak já vyšel, ne. Jsi drobkoval, jsi neviděl. Můžeme, aby to poníráš. Jídlem se neplýtvá, opravdu. Hej, máme tady první oranga. Koukejte. No, ne. Koukejte, jo. Debile, tam jsou lidi. No co? To všichni vidí. Já jsem to vypila, vidíte to, jo. Kláro, nedělej tady. Říkáte mi nějakou frajerku, jako. Stačí svět. Aničko, já nevidím hvězdičky. Já vidím hvězdičky a nejenom na nebi. Jak to mám rakatu říkají. No, to je možný, já si taky to bráším. Morál, ona to chtěla včera. No, neříkej. Anička? No, neříkej. Tak to to zajímá, komu to jsme. Ne, mám mě, ale koukejte se, ty Ne. Zastavovaný kruh, bacha to. A dej kruh, Aničko, dám zastavovaný kruh, bacha. Nám to chvilku a pak Jdeme tam. a si dáme něco. Počkej, vylez z toho, to tam budu já, jo. Ne. Počkej, ať něco ukážu. Ať něco ukážu, pozor. Ne. Oni, já jde na kužrán. Oni. Nezvedej zničárku, prosím. Tak mě líbí, si bych chtěl. Ale si pojďte natáčet. Nepůjde na to, budu dělat blbost, čo? Šárko! Dobrý, Marko! Jaká to obnovíme? No dobrý! Dobrý, děkuji dělat! Dobrý! Nemusíš chtít po strany kurvy, směrem k čemu? A kde je meka? K mece, k tomu pamatuje. Já nevím. Já to můžu ukázat.